Se dvěma uzavírkami na frekventovaných komunikacích musí počítat lidé v Litovli a okolí. V jednom případě se tady dokonce vedl i boj o ministerskou výjimku, aby mohli motoristé využívat dálnici jako objízdnou trasu bez poplatku. První úsek se spravuje úsek od křižovatky Staroměstské náměstí, ulice Loštická, sídliště Karla Sedláka směrem po konec Litovle směr Uničov. Jde o rekonstrukci části silnice druhé třídy, která spojuje Litovel a Uničov. Úplná uzavírka je zde pouze s výjimkou dopravní obsluhy. Objízdné trasy jsou vedeny po ulici Žerotinova směr Tři dvory, Pňovice a zpátky do Uničova. Komunikaci opravuje Olomoucký kraj, stejně jako silnici druhé třídy od Olomouce v úseku Unčovice-Litovel. Kdo mohl, bojoval tady za nejkratší možnou objížďku uzavírky po dálnici, která vede téměř souběžně. My jsme už v té první fázi, už v té první etapě, která je zrealizovaná, žádali ministerstvo dopravy o udělení výjimky, to znamená, aby se mohlo v rámci objízdné trasy používat to dálniční těleso bez toho, aby měli dálniční známku. Na poprvé jsme úspěšní nebyli. My jsme požadovali, aby objízdné trasy, protože byly šíleně daleké a šíleně komplikované, tak byly vedeny právě po dálnici D35. Nicméně požádali jsme o pomoc naše poslance a senátory. Teď i ve spolupráci se starosty a jinými politiky se ten tlak na to ministerstvo povedlo, řeknu, zintenzivnit a pojednání s panem ministrem. Kraj vyřídil tu objízdnou trasu, včetně této výjimky, takže je výrazně kratší. Nájezdy na dálnici už jsou kompletně hotové, takže už se může objízdná trasa realizovat v obou směrech. Objízdná trasa po dálnici je povolena od místní části Unčovice po místní část na Soburky. Jenom... Já samozřejmě děkuji nejen starostům, ale všem obyvatelům dotčené části kraje za to, že dodržují ty objízdné trasy. Poprosím je, ještě pár týdnů, nebo řeknu něco, málo přes měsíc vydrží a pak se jim otevře z brusu nová silnice. Obě rekonstrukce na Litovelsku mají být hotovy do poloviny prosince roku 2022. Milan Brauner, televize Morava.